bych vám všem přála moc hezký večer. Užijte si to tady, zaposlouchejte se do tónu akordeonu. Zahrají vám žáci z několika hudebních škol. Jednak z základní umělecké školy Třebíč, jako domácí, jako hostující, ne jako domácí, pardon, a hostující přijdou z základní umělecké školy Náměšť nad Oslavou a odloučená pracoviště Dukovany. A dokonce tady budeme mít jednoho účinkujícího z Moravského Krumlova, takže vlastně i z jiného kraje.